člověk se tu nebojí být úplně jako sám sebou, je to takové přátelské, to ráda. Mně se líbí, že je to tady takové domácké, ale zároveň je to jako dost profesionální na to, aby vás to připravilo nějak do té vaší budoucí kariéry. Nejvíc bych vyzvihl kvalifikovanost těch učitelů. Jak vidíte, tak si můžete vyzkoušet vlastně i práci jako na těch klasických grafických strojích, ale zároveň tu jsou i licence na Adobe programy, které si pak můžete i doma jako nainstalovat. Podařilo najít si praxi v loutkovém divadle. První, kde jsem byla 2 týdny, tak jsme dělali loutky, dělali jsme kulisy. Za týden dva jeli do Polska na 3 týdny, kde jsme pracovali ve studiu Kreativa a dělali jsme vlastně návrhy na webové stránky. Tady je hodně věcí, co můžete dělat, takže tady každý určitě něco najde a když nenajde, tak to může zkusit jako přidat do toho repertoáru, že opravdu tady jsou učitelé otevření víceméně všemu.